na skávkách Jana Budešínského. Thank you.
Bála otevřít dveře, doufám, že si tam neuklízela, ne? Ty jsi hrozně nakoupila, to si vůbec neměla. A pohladí, jo. Jo, jo. To je pravda. Poliklinika, ti. Ale on to právě. Ale on to právě. No potom. Jo. Do nás napadlo se s Zdenkem, že my koupíme kolo, protože už má malý kolo.
On má stejně malý kolo, víš, a tak on to nemusí to být nějaký extra, protože tam je to No. Ale já jsem se už taky ptala, nevím, co mi řekl, no, no. Ale já se ještě začal. Ne, určitě to je teda jako našetří, ale nemá spávání. No to ne. Metropol. Jo. Sedačka, to jsou fajn autobusy, ale problém strašně,
a spadl do sebe. Tata. To je Žirka. Ano, že bude zlá, že bude nějaký takovýhle. Tata. Mira, jsi jedna, třeba na souš. Miri. Miri, spadne ti beruška. V opičáku jsem mrňovej. No jde si to, nebo to kutlí. Thank you.
Já jsem tady na té straně nebyla.
Thank you.
ten nepočítat,